U vás několik let nebyla jízda králů v samotných skoronicích, to znamená, kdy si myslíte, že by mohla být a jestli je tam i šance vlastně jakoby na oslovení třeba mladší generace, byl tady Josef Holcman, že vlastně drží to Holcmaní a tak dále, to je jedna otázka. A pak se zeptám na starostu Blčnova, že jo, mám pocit, že je čím dál víc náročné sehnat krále v uvozovkách, to znamená, jak on vidí vlastně hledání krále pro letošní rok. A pak bych se zeptal, jakým způsobem vybírali Kunovice krále. A pardon, bohužel tiskovku děláme v naprosto nevhodných prostorech, kdybyste mohl mluvit nahlas. Skoronice jsou v tom společenství těch obcí a měst, které získali ten titul nebo zapsání do národní seznam nehmotného kulturního dědictví nejmenší obcí. Jízda králů se tam taky koná nejméně často, tam ten cyklus v podstatě v posledním desetiletí je, lepší od 50. let je čtyřletý, to znamená vždycky při slovácké roku. Mezi tím bývalo při nějaké významné události ve Skoronicích jízda králů i ve Skoronicích. Naposledy se tam konala před 10 lety a my předpokládáme, že další jízda ve Skoronicích se objeví, královská žižina se objeví v roce 2013. Takže to už je víceméně připravené. V roce 2013 je 70. výročí obnovení jízdy králů ve Skoronicích. Pan Vojtěch Holcman, otec Jožky Holcmana, to ji obnovil v roce 43. V takové zvláštní době válečné měli i jiné starosti a mysleli na to, že odkazy se mají žít a obnovovat v každé době, takže přišli s tou jízdou králů. Já osobně jsem ve Skoronicích krátce, já jsem spíš městský člověk, jak zájmama, tak tím, že jsem spíš v tom městě obýval i takovými hodnotami, pro mě jako je ten folklor, já si na to spíš říkám, učím se tomu, letos jsem z toho byl na výstavě na vernisáži, která proběhla v Kyjově před slováckým rokem, která se jmenovala skoro slovácké roky, skoro skalizera slováckých obcích v dějinách nebo v historii. A tam jsem pocítil poprvé pičo na to, že jsem skoro nějak, přestože tam žili 3 roky, jsem starostou Orlovského podzimu, tak tam jsem cítil, že patří jakémusi společenství, které co si dovede, které je šikovné a které tradice, které tady jsou ve Skoronicích nebo doložené 100 let, na které navazuje, takže to společenství tam žije. Jinak v souvislosti s tím čtyřletým cyklem mně nepřipadne úplně špatné, že ta jízda králů je 1 za 4 roky a v těch Skoronicích třeba jenom 20 let, protože já si myslím, že cenné je to, co je vzácné, to, co je. Tím samozřejmě to není nic proti každoročně jízdě králů, proč ne, ale myslím si, že ten zážitek, ten prožitek té jízdy králů je intenzivnější, může být intenzivnější v případě, že ta jízda je ob nějaký rok. Mám pocit, že ve Skoronicích by bylo i velmi složité tu jízdu králů, jak z finančních, tak i z hlediska důvodů dělat častěji než 1 za 4 roky v Kyjově a mezi tím, když to půjde dobře, zase jednou ve Skoronicích. Děkuji. Tak já určitě potvrdím to, co říkal kolega ze Skoronic, že připravit jízdu králů každoročně je nesmírně náročné. A je nesmírně náročné pracovat se 16-letýma klukama, se 16-letými děvčaty. Je samozřejmě nesmírně náročné každý rok najít v tom portfoliu věkově vhodných uchazečů rodinu, která má chlapce v tom rozmezí zhruba od 10 do 12 let a přesvědčit je, aby skutečně na sebe vzali to královské břemeno, nikoli žezlo. A je to prostě určitým způsobem jako velký stres, třeba jak pro mě, tak tady sedí paní ředitelka klubu Zdenka Brambicová, která je vlastně vrcholným organizátorem jízdy králů ve Blčnově. A vždycky prostě spolu prožíváme ty pocity prostě do toho okamžiku, když přijdou kluci za paní ředitelku do klubu a řeknou, paní ředitelko, máme krále. Tak to ze mě spadne prostě taková obava. A potom to ostatní, to už je týmová práce opravdu celého týmu, který připravuje samotnou jízdu králu, ale toto, znamená vyhledat si tu rodinu toho krále, to je
obrovská výsada toho ročníku a ten ročník to tak cítí. Prostě do toho jim nikdo prostě nekafrá, nikdo jim nepřikazuje, musíte mít krále z této rodiny, jináč prostě nebude všechno v pořádku a tak, takže to, oni to sami cítí jako obrovskou výsadu a to je jejich vklad toho 18-letého ročníku vlastně do té jízdy králu a to je mezi jiným pravděpodobně, tak jak to tady o tom hovořil doktor Blahušek, jedna z těch nesmírně jako hodnotných a cenných věcí, která ta jízda králu sebou přináší, že je to prostě věc, která vzniká ze spodu, má na tom obrovský, je tam obrovský podíl dobrovolnictví, to je prostě dneska světový fenomén. A ta jízda králu ve Vršnově koná se každoročně proto, protože by bylo asi těžké pro nás jako se rozhodnout, jako který zrovna ten ročník to nepojede jako, a který to teda pojede, protože když se podíváme zpátky, aspoň do těch záznamů, kde nás získávání těch věrohodných informací má zásluhu pan inženýr Pavelčík, předseda společnosti jízdy králu, který je zde taky přítomen, a vlastně jsme připravili galerii vršnovských králů a jejich rodičů. Ty jsou naši obřadní síně na nejčestnějším místě ve Vršnově. A to je jenom tam, kde bylo možné nějakým věrohodným způsobem ověřit teda, kdo byl tím králem a pak už bylo snadné dohledat jeho rodičů u nás v matričních údajích. Tak když se podíváte na tu generační kontinuitu, no, tak ta generační kontinuita má taky svůj jako obrovský význam prostě a má obrovskou hodnotu, takže a já bych jenom chtěl říct, že prostě takové ty tendence občas srovnávat jako tu jízdu králu, která je lepší nebo která je víc lepší, to prostě je špatně úplně. Ta každá jízda králu prostě si nese svoje vlastní poselství, naprosto odlišné od těch ostatních obcí. Má úplně jinou krajovou výbavu, protože ty obce se úplně zásadním způsobem liší v tom oblečení, jak teda krále, tak těch pobočníků, ale samozřejmě i těch jezdců a pak i toho doprovodu. Hluku je to pompézní prostě průvod, já nevím, řekl možná poloviny hluku. A ty kraje se tak výrazně liší a ta jízda králu si nese ty svoje atributy z každé vesnice, takže ona se liší a tak to prostě bývalo v minulosti. Když se jízda králu jezdila skoro po celém Slovácku, každá byla v podstatě jiná. Jediné, co tam zůstávalo vlastně, co je společné pro všechny ty tři jízdy králu, tak je to v každém případě využívání hmotných a nehmotných artefaktů, nebo živých a neživých artefaktů, abych to řekl přesně. Neživé artefakty, výzdoba, šavle, kroje. No a živé artefakty jsou koně. To znamená, toto jízdu králu spojuje. Spojuje taky to, že je tam prostě persona toho krále, jsou tam ti pobočníci. To je stejné na všech čtyřech místech a bylo to taky v minulosti. No a počet jezdců, tak v případě Vlčnova je samozřejmě proměnlivý, protože kopíruje jako plnoletost. Takže podle toho, kolik ten ročník má vlastně plavců, a tak to bylo i v minulosti. To vždycky, když bylo 21 roku plno letos, tak to byl ten ročník, který měl 21, ale když to bylo 23, tak to byl ten ročník, který měl 23, a tam prostě kolísá i ten počet těch person v tom průvodu. A to jsou takové drobné niance, kde se ta jízda králu prostě třeba v těchto věcech malinko. Jenom všichni ti kluci, když ti 18 letí, nebo někdo třeba řekne, mě to nezajímá, já nevím. Ne, stane se občas, že celý ročník, stane se občas, že někdo z těch chlapců třeba řekne prostě z nějakého svého vlastního důvodu, že nepojede, ale vím situaci, kdy chlapec měl nesmírně jet, ale prostě rodiče mu řekli, ne, my prostě jízdu králu ti neuděláme, nepojedeš to. Takže to prostě patří k tomu životu, že to není to spartakiáda, kde se to prostě naučí, kde se to prostě předvede všechno, ale je to prostě živý organismus a vnáší se do něho vlastně všechny ty pocity těch lidí, jejich okamžitá situace životní. To všechno se vlastně promítá do té jízdy králu a jako tím si myslím, že jako se dosáhlo prostě nějaké té dnešní hodnoty, která byla právě oceněna nebo bylo dovršené to ocenění na Bali, kde byla jízda králu, kde bylo řečeno, že jízda králu prostě už není jenom náš fenomén, to už není jenom fenomén České republiky, ale že to je prostě věc, která patří celému světu, protože je tak významná, že je zapsaná na tento prestižní světový seznam, nic prestižnějšího na světě, to mě potvrdí paní doktorka Ondrušová a pan ředitel Krist, nic prestižnějšího na světě prostě už není. Já mám doplnit tu otázku ještě, pane starosto, ještě odpověděl jste zajímavě, ale ještě kdybyste upřesnil, jak to vypadá s tím výběrem toho krále pro letošní rok, asi se k vám třeba nějaké informace dostávají, jestli už se to jakoby nějak rýsuje, nebo ještě si říkáte, ještě máme měsíc času? Ne, nemáme měsíc čas, chlapci obchází po vesnici, ale v tomto okamžiku nemůžeme s paní ředitelkou sdělit jméno vršnovského krále. Takže je to, jak jsem řekl na začátku, velmi složité.
Tak my jsme to měli letos docela jednoduché, protože před 2 lety, když skončila jízda králu a odevzdával se král na pálenici, tak pan Lučný, tak to dědeček tady Jakuba říkal, a tož co kdyby příště byl králem náš Jakub. No a tak my jsme se toho chytli a tohoto příslibu a minulý týden jsme zašli poprosit rodiče Jakuba, já je můžu tady představit, Petru Machálkovou, jsou tady za námi, můžete se jít posadit, tady jsem i pana Machálka, a protože jsou to folkloristi a známe se my osobně ještě z doby, kdy oni chodili na hody a patřili do hodové chasy, tak to bylo docela jednoduché přemlouvání, ani nebylo potřeba přemlouvat. A musím říct, že jak rodina Machálková, tak rodina Lučná je u jízdy králu opravdu od toho roku 96, kdy se obnovila jízda králu a celá rodina žije folklorním životem, takže to je ta nejlepší rodina, která si určitě to zaslouží a taky si považuje za čest tady, když má v rodině král. A já to ještě doplním, aby jsme dali prostor Hlučanům, jestli oni mají sice teďka hodně času, takže on možná, ale přesto jestli už trošičku mají představu, kdo by mohl být král, nebo jestli nemáte, pane starosto, obavu, jestli nebudete hledat do poslední chvíle. Obavu určitě nemáme, jsme na tom podobně, jak tady v Kunovicích. Dá se říct, že už od letošního ročníku, který se konal v červenci, už máme vytipované 2 rodiny, z kterých by mohl být král. Obě věc tím souhlasí, spíš teda by to uvítali a jak říká paní kolegyně Ivana Majíčková, je to pro nich čest, když ten král bude. Jsou to rodiny, které se od nepaměti zabývají a podílí na té organizaci jízdy králu, takže tam tento problém není. Možná je to taky dané tím, že je to jedno za 3 roky a ty lidi se na to těší. Jasně třeba říkal tady pan kolega, že v Luku pompézní průvod, jo, je to trošku rozlišné, ty jízdy králu, my třeba u nás jezdí kluci od 16 let po 20 roků, jo, takže máme tu družinu obrovskou, ta je kolem 30 jezdců, takže to je taková trošku větší akce. Letos, jak mnozí víte, se nám ten průvod nepodařil na jízdě králu, protože bylo špatné počasí, pršelo, tak jsme si říkali, udělejme to někdy jindy, tak jsme udělali hodové odpoledne, které je za měsíc zhruba potom v srpnu. A důkazem toho, že ten hluk tým žije, byla obrovská účast těch krojovaných, tam jsme to počítali, bylo 250 hlučanů krojovaných v tom průvodě, takže si myslím, že fakt ty lidi se na to za ty tři roky těší a každý ten kroj vytáhne, i když ho má někde starý v truhlici, tak ho prostě nažehlí, aby ta jeho rodina od malička až po ty nejstarší lidi v tom průvodě šli. Takže je to, ten 3letý cyklus mě připadá úplně ideál. Já jsem chtěl dodat k tomu, že tady padly ty otázky, jak teda s králem doma je připraveného. Já mě napadlo při tom, jak se tady o tom mluví, že v podstatě ten výběr toho krále, nebo příprava toho krále by mohlo ukázat, jakým způsobem vnímají ty obecní společenství to vyznamenání UNESCO. Jakože dneska by to mělo být tak, že by před Holzbarovým měla stát fronta králů na kilometr, protože taková, pokud to není sláva jenom pro starosty, ale je to skutečně je sláva pro obec a občany to takhle to vnímají, tak o to by samozřejmě mělo být znát ten zájem o to, já chci jet, já chci volat a já chci být králem.